Tak ahoj, v dnešním videu bychom se měli teda zabývat tím, jak vyndat sedačku z auta. Co k tomu budeme potřebovat? Budeme tomu potřebovat špachtlátko nějaký, speciální klíč na bezpečnostní pás a vlastně golu s takovouhle hvězdičkou, tuším, že to je, nevím, 45, jo, 45. To je 45. Tak, prvotně si musíme nejdřív zpřístupnit tady vlastně konektor od sedačky. To je jednoduchý, to už jste viděli ve spoustě videí, když jsme instalovali třeba display nebo něco takového. Tady je rozdíl ten, že si musíme vyndat celý tenhle ten práh, jo. Takže tu gumu se nebojte klidně takhle oddělat. Tak a pomalinku. Tady je víc těch čudlů. Je to na těchto bílých čudlikách, někdy tam zůstanou, musíte si najít. Tak, ne tohleto. Nás zajímá tenhle káblik, takže tady si to uvolníme, vyndáme ho, jo, tohle to nás zajímá, zase jsou tady, tak, tady si musíme odendat ještě ten špuntík. To si ukážem. Tak, co dál? Dál si musíme udělat ty šrouby, co vlastně sedačku držejí. Je to na takovýchhle 4 šroubech. Já už jsem si to předpřipravil, aby jsme tady nemontovali prostě jenom šrouby. No. Zezadu jsou, ze předu, po dvou. Prostě jenom tady odendáte a sedačka je volná, jo? Sedačku máme krásně volnou. Ještě než ji vyndáme, tak si zajedeme sem, aby jsme viděli na bezpečnostní pás. Jo, tohle ta věc je poměrně důležitá, jednak tohle musíte mít, abyste to nezničili. Viděl jsem, že některý lidi to prostě z toho lámou a tohle to je prostě šetrný způsob a hlavně tak, jak se to má dělat, abyste si nic nepoškodili. Takže ve finále my máme připravenou sedačku na to, aby jsme ji odpojili. A co musíme udělat teďka? Protože děláme s airbagama, takže jdeme do bezpečnostní auta. Dáme bezpečnost. Vypnout napájení. Tak a druhá fáze toho, protože tohle je fakt jenom takový základ, berte, jo? Takže druhá fáze je, že musíte jít dopředu. Tak, odpojíme baterku a tady vlastně konektor, kterým jde veškerý napájení do kabiny. Jakmile tohle odpojíte, uslyšíte cvaknutí a všechno se vypne. Nazdar, auto je úplně mrtvý. Jo, a tímhle jsme úplně v pohodě, safe, můžete si v autě dělat, co chcete. Tak, ještě než si tohle odpojíte, je dobrý si otevřít dveře a stáhnout okýnka. Kdybyste si náhodou zabouchli, tak už to neotevřete, to auto, jo? Jdeme odpojit konektor. Takže odpojení té sedačky. Jsme hrozně blbě se sem leze, jo? Takže já vám ukážu, jak je to konektor. Jestli se mi to povede natočit. Je to vlastně tenhle ten šedivý dlouhý, jo? Tam je hrozně málo místa, takže já nejsem schopný vám to natočit. Nahoře to má nějakou pojistku. Já až ho vyndám, tak vám to ukážu. Takže takhle vypadá ten konektor, jo, tady je vlastně pojistka, vy musíte zmáčknout tady ten čudlík a stáhnout dolů. Tak, takhle my máme vlastně připravenou celou sedačku, už jenom stačí prostě vycuknout, na to zase potřebuji všechny ruce možný, takže já už si ji vyndám, to samozřejmě na video být nemusí, a tímhle máme vlastně hotovo a sedačka je venku a můžeme na ní pracovat. Takže elektroinstalace pro ty sedačky. Takže tohle všechno musíme teďka nainstalovat. Je to vlastně, skládá se to z dvou částí. Je to ambientní osvětlení a je to vlastně ovládání ventilátoru. Jo? To je tohleto. My si musíme rozebrat teda ten středový tunel celý. To znamená, že dáme pryč kožený dekor, dáme pryč
tuhle ten stříbrný okrasnou lištu a musíme se dostat sem. Tady to rozebereme a tady se vlastně všechno bude napojovat na tu voltovou zásuvku, ale jakoby z druhé strany. Jo? To jsou tyhle ty konektory. Tak. A potom se protáhnou dráty tady spodem k sedačkám. A to je všechno. Takže já to budu teďka rozdělat, já vám to ukážu, až to bude nějakým způsobem rozdělaný a jak to budu zapojovat. Takže nejdřív sundáme ten kožený dekor. Ten vlastně tady ho máme takhle. Ten je na klipsíkách, jo, to pevně držej. Plus jsou ještě pak tady ty klipsy. V tomhle tom. Teď vlastně musím odšroubovat všechny tyhle ty šrouby. Tuším, že jich je 8 na jedné straně. A sundat si ten dekor toho ambientka. A pak se dostaneme k tomu středu. Takže tohle nám stačí, aby jsme vlastně všechno udělali. Tady jsme odkryli tohle, tady pozor je, tady čtečka té karty, jo. Takže když to budete vyndávat, strží to na těch klipsech zase. Když to budete vyndávat, tak opatrně je tam ten kabel, jo. Pak musíte odpojit samozřejmě, vyndat ještě tohleto, to je zase na 4 šroubkách tady. Jo, to se vyndá a odpojíte ty kabeláže, je tam světýlko, je tam napájecí zásuvka a je tam teda ta čtečka těch karet, jo. Tak a tohle nám vlastně stačí, aby jsme se dostali kam potřebujeme. My si teďka protáháme vlastně kabeláž celou. Musíme to protáhat tady a pak ještě musíme vymyslet, jak se vlastně dostat sem na ten ovládací panel s tím káblikem. To musím vymyslet nějak. Jo, takže jdeme protáhnout teďka kabeláž. Vlastně vezmeme protahovací vlasec a tudyma stranou se pokusíme dostat kabeláž pod sedačky. Takže takhle klasicky si navážete na ten drát a protáhnete ho. Jo? Tady vlastně jsou po stranách takové díry a vlastně levou stranu taháte tudyma, pravou tudyma. Na té pravé je to horší, tam je méně místa, takže tam je potřeba si otevřít ještě tenhle bok. Jo? Projít vlastně ze zhora sem do boku. A pak odsaď projdete sem po tu sedačku a tam už napojíte věci. Jo, na každou stranu stahají se dva kabely. Máte vlastně ovládání klimatizace nebo klimatizovaný sedadel a to ambientní osvětlení. Tak, kabeláž je protáhná. Takže tohle my máme pro ty ventilace. Tady máme vlastně už to ambientní osvětlení. To pak bude tady, jo, takhle v té schránce přilepený sem, jo, abyste to viděli. Jo. Tady je potřeba teda projít, tady se to nedá nějak jinak, než tady si udělat někde dírku a projít těma kabelama, protože tady to nejde dát vrchem, tady dosedají ty kelímky, jo, ty nádržky na kelímky. A tady jsem to vyřešil tak, že vlastně se dá sundat celý tenhle ten dekor. A ten drží na 5 klipech a tady jenom zlehka stačí přibrousit malinko a projít vlastně tímhletím káblikem. Protože on je placatý, jo. Takže tam stačí fakt malinko, jenom abyste ho neskřípli. A ten bude vlastně tady. Takhle půjde do toho ovládacího panelu, jo. Ovládací panel pak bude tady. Jo, vidíte, že konektor má tady. Takže ten bude tady potom. Tak. A tím pádem my to máme celý vymyšlený. Já to jdu zakrytovat. A vrhnem se na druhou sedačku. Tady vidíte, že už jednu máme. Jo, já vám pak ukážu rozdíly. Je to docela hustý jako. Jsou fakt úplně jiné sedačky. Tohle je židlička. A tohle je křeslo jako kráva. Nádherný. Dobrý. No a takhle už by to mělo vypadat finálně. A tady máme ten panílek. Nějak to nepřekáží. My tu máme schránku, káblíky vedenej tamhle. Takhle, takže je super. Jo, je to, když to sem patří, šup, 3 úrovně, vypnem, ambientní osvětlení je vlastně tady, vyndám, já to tam mám ještě připravený ty kabeláže, jo, ale takhle to tam je na straně, vlastně schovaný, takže to ničemu opět nepřekáží, nepřijde to o kaslíček, nic, jo, takže jo, elektroinstalaci máme hotovou. A můžeme zase pokračovat v sedačkách.